Nahráváš to? Čau lidi, já jsem Felix Zoko a dneska mě pozdravil nějaký týpek ve městě, tak jsem si říkal, že vám to řeknu, že mi to udělalo mrtě radost, víš to, takže když budete chtít, přijďte si podpis, přijďte se se mnou vyfotit a já dělám si prdel. Já nejsem vůbec známý, víš, já mám nějakých 50 tisíc kliknutí na internetu, což je prd a na město Dvůr Králové je to dost málo, ale do budoucna bych chtěl mít víc kliknutí. Kde jsme v parku a jdeme vlastně se svojí mámou, že jsme se byli projít, překecal jsem jít do stejnou cestou jako já. Pár místo a to je asi tak všechno, takže já jsem vás chtěl pozdravit, takže Felix Zoko vás zdraví a mějte se krásně.